Ahoj, dneska vám ukážu, co vydrží všechno tvrzení sklo, protože na svůj telefon Huawei P9 Lite 2017 jsem pořídil jiný tvrzení sklo, který nebude už takhle špatně krýt displej, který je samozřejmě zaoblený a tohle sklo je podle velikosti celého displeje, ale není vohlý, takže nechává takovouhle mezeru na okrajích. Ale já jsem pořídil nový sklo, který bude krýt správnou část displeje. Sice nebude vohnutý dolů, ale bude chránit displej, aby tam nebyl tady ten kraj, takže bude takový trošku menší. No a vzhledem k tomu, že budu měnit to sklo, tak můžeme ukázat nějakou výdrž. Takže tady mám nůž. Myslím si, že ostrý nůž. Snažím se do toho udělat nějaký vrib. Nejde to. Další nůž na dopisy, který má hodně ostrou hranu. Nic. No, klasický klíče. To rozhodně nemá cenu asi ani zkoušet. Tvrzení sklo určitě ochrání váš telefon, i když ho budete mít třeba jenom v kapse položený s klíčema, tak neublíží displeji vlastně asi nic. Já už nevím, co bych vyzkoušel, abych mohl odřít ten displej od to krycí sklo, abych odřel. Na krycím skle vůbec nic není. Žádný poškození, takže určitě doporučuji všem. Určitě to ochrání váš telefon. Displej před pádem, to teď testovat nebudu. To bych musel nalepit na nějaký jiný telefon, radši, který nepožívám, ale právě takový už žádný nemám, takže skupuju dolů a nainstaluju nový. Ahoj, a protože na můj telefon Huawei P9 Lite 2017 jsem pořídil nejdříve tvrzení sklo, který bylo nejlevnější z čínského e-shopu, který přesahuje takhle tu hranu zaoblenou právě, takže nedolíhá na krajích sklo na povrch displeje, který je zaoblený. Takže jsem teď hledal a podařilo se mi najít v jednom obchodě kousek menší tvrzený sklo, který je právě dělaný na to, že displej je zaoblený, ale bude dolíhat tak, jak má, sice bude trošku zmenšená plocha teda ochrany displeje, ale to mě nevadí, protože já budu mít telefon samozřejmě v odolném pouzdru plastovým. Tak můžu zase znova vyměnit, takže potřebuju nejdříve sundat teda tohle velký tvrzený sklo, který jen tak začít odchlípnout. A musím to nějak chytit. Tak. Sklo je dole. Dá se klidně použít znovu. Teď je potřeba opět vyčistit povrch displeje, protože tady na těch hranách mám prach. K tomu je zase v balení takhle dvě utěrky. Suchá, mokrá, takže dáme mokrou nejdřív. Telefon je potřeba otřít zase, aby byl čistý od prachu a nečistot. Bez pouzdra, bez skla je telefon hrozně kluzký v ruce, takže rozhodně doporučuji
jakoukoliv ochranu. Ulehčí vám to i používání telefonu. Sice takhle je strašně hezký, bez ničeho. V modré barvě. Hezky. Teď je display krásně čistý. Ještě tady kousek vidím. Nějaký drobečky. Tvrzeného skla zase odlepím tady krycí vrstvu a nastavím pouze podle fotoaparátu, mikrofonu nahoře. Přimáčknu a už to leze. Takhle přitisknu, přitlačíme. Sklo je hotový, nalepený na telefonu. A jak je možné vidět, tak je opravdu menší to tvrzené sklo, než je povrch displeje. A je to daný právě těma zaoblenýma hranama, kde opravdu nedolíhá a je tam taková bublina, kde se drží prach a může se to odloupnout nechtěně. Takže tohle je určitě lepší verze pro mě i z hlediska designu. Samozřejmě, když je display rozsvícený, tak vidíte trošku teda tu hranu. Ale na to se určitě dá zvyknout. Takhle vypadá teda dobře chráněný telefon Huawei P9 Lite 2017. Při případném nárazu krásně přesahuje pouzdro telefonu přes displej. No a při dopadu třeba na povrch právě displeje, tak je chráněný telefon tvrzeným sklem, který určitě bude odolný vůči nějakému pádu a zabrání případnému rozbití. Tak jo, já jsem našel teda optimální sestavu pro svůj telefon. Tenhle pěkný odolný kryt a k tomu teda tvrzený sklo, který pasuje líp na tělo telefonu, dolíhá dobře. Tak já to určitě doporučuji, odebírejte moje další videa, děkuji za sledování, zase příště, ahoj.